Pojďme se do toho pustit. When we talk about discipleship, we talk about three things. Když mluvíme o učednictví, mluvíme o třech věcech. One is to spend time with your rabbi. Za prvé trávit čas se svým rabínem. Be with the rabbi 24/7. Být s ním stále. Second is become like the rabbi. Za druhé stávat se podobným našemu mistrovi. And now we move to the third part of discipleship. A pak třetí část učednictví. How to do what Jesus does. Jak dělat to, co dělal Ježíš. In other words, becoming like him into real life practice. Jinými slovy, když se staneme jemu podobnými, jak to implementovat do běžného života. In English we have a concept of apprenticeship. My máme v angličtině ten koncept učednictví. That is, for example, if you are learning to be a carpenter. Když se učíte nějaké řemeslo, oni to v angličtině rozlišují, discipleship, apprenticeship, my to máme úplně stejný slovo. It's better to, go with a carpenter and be with that carpenter every day. To znamená, když se učíte u nějakého mistra, třeba tesařského, tak prostě jdete do té tesařské dílny a trávíte tam čas s tím mistrem. And little by little you become better at it yourself. A postupně se zlepšujete v tom řemesle. You can learn a lot about carpentry going to school. Samozřejmě, že i ve škole se můžete naučit něco o tesařství. But it's far better to do it with an expert. Ale mnohem lepší je dělat to s někým, kdo to umí, s expertem, s mistrem. So there's a process for apprenticeship. Tedy učednictví je proces. And it has 4 elements. A jsou tam 4 prvky. The first one is I do it and you watch. Za prvé, já to dělám, ty se díváš. Spend time watching the carpenter at work. Vy se díváte na mistra, jak to dělá. Asking questions. Ptáte se. And trying to understand the process, the tools, and various things. A snažíte se pochopit ten proces, to, na co jsou jednotlivé nástroje. The second step is I do and you help. Za druhé, druhá fáze je já to dělám, ty mi pomáháš. So it's time to stop watching and to start helping. To je okamžik, kdy už se nejenom díváte, ale začnete přidávat ruku k dílu. So the carpenter might say, hey, can you do this for me? Ten mistr vám může říct, můžeš mi tohle podržet? Why don't you help me do that? Pomůžeš mi s tímhle? And it may be holding a piece or whatever it is, but you're doing things to help the carpenter. Možná utáhnete nějaký svěrák nebo podáte něco svému mistrovi. The third step, třetí krok, you do and I help. Ty to děláš, já ti pomáhám. So the day comes and the carpenter says, all right, you're going to do this cabinet. Přijde okamžik, kdy ten tesařský mistr řekne, tuhle tu komodu uděláš ty. And I will guide you. Já tě povedu. I will help you. Budu ti pomáhat. I'll point out things you could do better. Ukážu ti, kde je potřeba to udělat lépe. But you're going to build it. Ale uděláš to ty. And the fourth step
is you do and I watch. A poslední krok je, ty to uděláš a já se dívám. The carpenter says, today you're going to build this cabinet yourself. Ten mistr řekne, dnes tuhletu komodu uděláš sám. I'll be watching. A já se budu dívat. You can ask me questions. Můžeš se mě ptát? If you're making a big mistake, I might suggest you do it differently. Možná, že když uděláš něco opravdu hodně velkého špatně, tak ti řeknu, ať bys to předělal. So if you want to do what Jesus does, pokud chcete dělat to, co dělal Ježíš, you want to spend time watching him do it. Je potřeba sledovat nejprve, jak to dělá on. And the Gospels are full of stories about how Jesus did it. A evangelia jsou plná příběhů o tom, jak to on dělal. And then with prayer, you can invite Jesus to help you as you start trying to do what he did. A potom s modlitbou je možné prosit Krista, aby vám pomohl, když vy se snažíte dělat to, co dělal on. So if you want to do what Jesus did, chcete dělat to, co dělal on, good direction. Tak tohle je ten správný přístup. It's interesting that everything that Jesus did in the Gospel of Luke, the disciples do in the book of Acts. Je zajímavé, že všechno to, co Ježíš dělal v Lukášově evangeliu, je potom zopakováno učedníky v skutcích apoštolů. So comparing Luke and Acts, you get an idea of how this discipleship works. A vlastně srovnávání Lukáše a skutků vám právě umožní vidět, jak funguje ten učednický proces. So Jesus is the prototype for us. Ježíš je pro nás prototypem. One of the most difficult texts in the Bible. Jeden z nejtěžších textů v písmu je Jan 14:12. Amen, amen, říkám vám, kdo věří ve mne, bude dělat skutky, které dělám já. A bude dělat ještě větší skutky, neboť odcházím k Otci. So Jesus says, if you believe in him, you will do what he does. Ježíš říká, že když v něj budeme věřit, budeme dělat to, co dělá on. And he even said the fascinating thing. A pak řekne ještě fascinující věc. You'll do greater works than I did. Budete dělat větší věci, než jsem dělal já. And scholars have debated for 2000 years what exactly those greater works are. A 2000 let teologové debatují nad tím, jaké větší skutky tady Ježíš měl na mysli. I'm comfortable with the idea that the greater works are more works. Jsem úplně v míru s tím mít za to, že větší skutky znamená jakoby ve větší míře. Jesus was one person doing work in one place. Ježíš byl jeden člověk a dělal ty dobré věci na jednom místě. But with millions of followers, Jesus' works can be multiplied all around the world. Ale díky milionům jeho následovníků se ty jeho skutky můžou vlastně znásobit po celé planetě. So Jesus is like an advanced version of who we can become. Ježíš je jako jakási pokročilá verze toho, čím my se můžeme stát. And he's looking for disciples he can trust with power. Zjevně nám tahle věta maličko vypadla v prezentaci, ale to je jedno. Hledá učedníky, kterým může svěřit svoji moc. There is such a thing as a gift of healing. Existuje něco jako dar uzdravování. But he probably couldn't trust most of us with that. Ale zdá se, že většině z nás tenhle dar Ježíš nesvěří. Imagine if every time you met a sick person, you could just put your hand on them and they'd be healed. Představte si, jaké by to bylo, kdybyste potkali kdykoliv někoho nemocného, vložili byste na něj ruce a on by byl uzdraven. Pretty soon you'd be famous. A za chvíli byste byli slavní. And you'd probably have a very fat head. A měli byste ego, které by bylo obrovské. And then you would be working to your glory rather than God's. A najednou byste pracovali spíš k vlastní slávě, než k boží slávě. He would love to entrust us with the kind of works that he did. Rád by nám svěřil skutky, které on dělal. But it won't always be good for us. Ale pro nás by to ne vždycky bylo správné. That's where the stages of faith come in. A znova se vracíme k těm stádiím růstu víry. There are some stages where there's still enough pride that we would destroy a mighty work if he were to invite us to do it. Jsou fáze víry, ve kterých kdyby nám svěřil tyhle ty mocné činy, tak by to v nás jenom rostla pýcha. So just imagine having $1 billion. Představte si, že byste měli $1 miliardu. Was that about 20 million krona?
20 billion. 20 billion. Yeah. 20 miliard korun. Imagine having that. Co byste s těmi penězi dělal? Would that make you a better person? Byl by z vás lepší člověk? You could do a lot of good with that money. S takovými penězi už se dá udělat hodně dobrých věcí, You could do a lot of harm. ale taky hodně špatných věcí. I've often asked myself, could God trust me with $1 billion? Často si říkám, důvěřoval mi by Bůh natolik, aby mi svěřil $1 miliardu. And honestly, I'm not sure. A já si nejsem jistý, abych pravdu řekl. I think so. Já myslím, že jo. I hope so. Doufám. But he hasn't, so maybe I'm not. Ale zatím mi je neposlal, takže zdá se, že zas tak důvěryhodný nejsem. But he would like to do great works through us. Ale on chce skrze každého z nás dělat velké věci. But we need to come to the place where pride doesn't immediately get in the way. Ale musíme být už tak zralí, aby pýcha nám nestála v cestě. And getting rid of pride is a miracle when it happens. A zbavit se pýchy, to je zázrak, když se to stane. And so you can pray for the miracle. A za zázraky je potřeba se modlit. But you have to be aware. Je potřeba být vědom si toho, If you pray for humility, když se modlíme za pokoru, he'll give it to you, tak ji dostaneme. but probably not the way that you had hoped. Ale pravděpodobně ne způsobem, jakým jsme si představovali, že bychom ji měli dostat. Becoming humble requires a lot of suffering. Učit se pokoře vyžaduje mnoho utrpení. People who have been through the dark night of the soul have been humbled. Lidé, kteří prošli temnou nocí duše, byli spokorněni. They may have been humiliated. A součástí toho, že je i že byli pokořeni. But in the process, if we're open to God, we can become more humble. Ale tím, že se otevíráme Bohu, tak ten proces sebou přináší i růst pokory. So Jesus is the model. Ježíš je naším vzorem. And the question is not what would Jesus do? A otázka nezní, co by udělal Ježíš, The question I'd like you to think about, ale chci, abyste přemýšleli o trošku jiné verzi té otázky. what would Jesus do if he were you? Co by dělal Ježíš, kdyby byl vámi? If Jesus were you, Kdyby Ježíš byl tebou, what would he do? co by dělal? That's kind of the question that leads to, I think, a good thinking about. A myslím si, že tahle verze té tradiční otázky nás přiměje k ještě jinému úhlu, lepšímu přemýšlení. If Jesus was your gender, Kdyby Ježíš měl vaše pohlaví, if he lived where you live, kdyby bydlel tam, kde bydlíte, yeah, I know Jesus was Czech, kdyby byl Ježíš Čech, but he kind of got lost in time and place. asi by se někde ztratil v čase a na tom místě, kde by byl. I'm joking. To si děláme jenom legraci. But Jesus can be here Ale on tady může být, in your location. tady na tom místě. What would he do in this location if he were you? Kdyby byl tady, mezi námi, co by dělal, kdyby byl jedním z nás? If he had your personality, Kdyby měl vaši osobnost, your job, vaší práci, your age, kdyby byl stejně starý jako vy, your resources or lack of them, kdyby měl vaše zdroje, které máte k dispozici, anebo nedostatek těch zdrojů. what would Jesus do if he were you? Co by dělal Ježíš, kdyby byl vámi? Would Jesus be spectacular? Byl by skvělý? Or would he be ordinary? Nebo obyčejný? Remember that most of Jesus' life was ordinary. Vlastně většina Ježíšova života byla úplně obyčejná. He was hardly noticed until the age of 30. Až do 30 let si ho vlastně skoro nikdo nevšiml. At the age of 27, probably most people would not look at him and say, he's going to be somebody. Když mu bylo 27, asi málo kdo se na něj díval a říkal si, z tohohle chlapce něco bude. He's just a carpenter's apprentice. Tesařský učedník. Can't expect much more than that. A nic moc jiného z toho nekoukal. When you look at Jesus' ministry, it seems that his leading approach was hospitality. Když se díváme na jeho službu, zdá se jako by jedna z těch největších hodnot, která vedla jeho přístup k lidem a jeho službu byla pohostinnost. And biblical hospitality
is basically the love of strangers. Biblická pohostinnost, to je v zásadě láska k cizincům. Is it possible to love a stranger? Je možné cizince milovat? It is when you realize that person was created in the image of God. Ano, pokud nám dojde, že i tenhle člověk byl stvořen k božímu obrazu. And you realize that person is a soul for whom Christ died. A je to někdo, za koho Kristus umřel, tak jako za mě. That stranger has infinite value before God. Před Bohem má ten cizinec nekonečnou hodnotu. And so hospitality is learning to love strangers. Tedy pohostinnost, to je láska k cizincům. You see, meals are a place where relationships happen. Jíst společně, to je to, kde navazujeme vztahy. Meals can separate people. Společné jídlo může lidi oddělovat. The Jews often used food to distinguish themselves from Gentiles. Židé vlastně jídlo používali jako znak, který je odlišoval od pohanů. There were probably not a whole lot of Jewish ministries in those days that were meeting people over food. A myslím si, že Židé neměli nějaké oddělení uvnitř judaismu, které by bylo zaměřené na to, že vystrojíme hostinu, abychom se setkávali s jinými lidmi. But Jesus was a Jew who used meals to welcome people into the kingdom. Ale Ježíš naopak společné jídlo, společné hostiny používal k tomu, aby lidem ukazoval, že jsou vítáni v Božím království. Invitation to dinner was a metaphor for welcoming people into the kingdom. Pozvání na večeři byla metafora přijetí do Božího království. The kingdom is centered in Jesus. Boží království se děje tam, kde je Ježíš. And kingdom happens when you are with Jesus. A děje se tam, kde je Ježíš. So to eat with Jesus is to be part of his kingdom. Jíst s Ježíšem znamená stát se součástí království Božího. So hospitality is the love of strangers. Pohostinnost je láska k cizinci. It's not that hard to meet people when you offer good food. Není tak složité se s lidmi potkávat, když uvaříte něco dobrého. Everybody loves a banquet. Každý přijde rád na dobré jídlo, na párty. Notice how Jesus' mission is described. Všimněte si, jak je Ježíšovo poslání popisováno. His mission was to seek and save the lost. Jeho poselstvím, smyslem jeho poslání bylo přijít, hledat a zachránit ztracené. Step 1 is look for people. Tedy hledat člověka. And step 2 is seek to lead them to salvation. A vést ho ke spáse. How did Jesus do that mission? Jak to dělal? Luke 7 has the answer to that. Lukáš 7 nám dává odpověď. The Son of Man has come eating and drinking. Přišel si člověka, jí a pije. Not quite what we would expect. To bychom nečekali. But Jesus' method of mission was meeting people over food. Ale Ježíšova metoda by, pojďme se setkávat společně nad jídlem. And here's the exciting part. A tady je skvělá část. You're good at that already. To už umíte. You're good at eating. Jídlo to zvládneme všichni. You do that all the time. Děláme to stále. So that part isn't hard at all. To není těžké. Other people are good at eating too. A ti druzí obvykle jsou taky dobří jedlíci. And they feel good when they're eating. A když jíme, tak když oni jedí, všichni se cítíme dobře. Inviting strangers to your table is the best way to make friends for God. Přivítat cizince u svého stolu, to je nejlepší způsob, jak se spřátelit s někým před Bohem. Jesus invites us to see strangers as neighbors. Ježíš nás vede k tomu, abychom cizince viděli jako své bližní. And to see neighbors as family of God. A bližní jako Boží rodinu. That's radical hospitality. To je radikální pohostinnost. Do you just invite people who invite you? Zvete jenom ty, kteří zvou vás? Or do you sometimes reach out to people who have never invited you and never will? A nebo někdy zvete i lidi, kteří vás nezvou a víte, že vás nikdy nepozvou. Often we invite people to dinner in the hopes that they'll invite us back. Většinou to bývá takové reciproční, že zveme jenom toho, u koho doufáme, že nás taky pozve. But this is inviting people
who won't or can't invite you back. Ale to, o čem tady mluvíme, je pozvat i ty, kteří vás nemůžou, anebo nepozvou prostě. So the first step in doing what Jesus did is to see God's image in everyone you meet. Ten první krok toho dělat to tak, jako to dělal Ježíš, je vidět Boží obraz v každém, koho potkáme. As you walk down a street in Prague, every person there was made in God's image. Když jdete po ulici v Praze, každý, koho potkáte, je stvořen k Božímu obrazu. Every person there is a soul for whom Christ died. Každý je duší, za kterou Ježíš zemřel. Every person you see is someone of value to God. Každý má pro Boha hodnotu. So that's the first step. To je první krok. And then A pak get to know them. se s nimi prostě seznámit. As opportunity happens, Když přijde ta příležitost. or even more so as you make opportunity. A nebo když vy tu příležitost vytvoříte. To je lepší. Inviting them to dinner. Pozvat je na večeři. So the beauty of Jesus' method Krása Ježíšovy metody is it's just continuing to do what you're already doing. je prostě pokračovat vlastně v tom, co už dávno děláme. Anyone can do this. Tohle dokáže kdokoliv. I remember my mother. Pamatuju si svoji maminku. My mother was converted to Adventism around the age of 15. 15? Yeah. Když jí bylo 15, tak se stala adventistkou. And most of her life she was trying to do what Jesus did. A většinou svého života se snažila dělat to, co dělal Ježíš. But it didn't seem to be working. Ale jako by to nefungovalo. She gave Bible studies. Dávala biblické hodiny, She handed out literature. rozdávala literaturu, She invited people to church. zvala lidi do sboru And this was for 50 years. a takhle to dělala 50 let. And couldn't point to hardly anyone that had been brought in through that. A vlastně asi by nenašla žádného člověka, který by byl takhle osloven. Actually, she did have one success. Nakonec jeden úspěch měla. And that was when a cousin of hers came over from Germany to the United States. Když její sestřenice přijela z Německa do Spojených států. And she invited that cousin to live with us. Ona jí pozvala, aby s námi bydlela. The cousin was an atheist. Ta sestřenice byla ateistka. And she left a partner in Germany. A svého partnera zanechala v Německu. Who is also female. Což byla také žena z partnerku. So what did my mother do? Co měla dělat moje maminka? She invited the partner to come and live with us too. Pozvala tu partnerku, aby s námi bydlela také. Not probably what most of the church members were expecting. To by asi většina členů církve neočekávala. Her cousin never showed any interest in church. Její sestřenice nikdy neměla zájem o církev. But the partner became an Adventist. Ale její partnerka, její přítelkyně se stala adventistkou. And a committed Christian. A je věřící v Krista. As a result, they broke up. A v důsledku toho se rozešli. And the cousin went looking elsewhere. A sestřenice šla hledat vztah někde jinde. So my mother was able to have one success. Nakonec vlastně maminka jeden úspěch měla. But it wasn't from Bible studies. Nebylo to díky biblickým hodinám. It wasn't from evangelistic meetings. Ani evangelizačním setkáním. Or any methods of evangelism. Ani jiným tradičním evangelizačním metodám. It was radical hospitality. Ale díky radikální pohostinnosti. Inviting them to your table 3 times a day. Pozvat někoho, aby se mnou snídal, obědval i večer. For a long period of time. A to dlouho. And the result happened. A nakonec viděla ovoce toho svého. I don't know when my mother caught on that this was really the way to go. Nevím, kdy maminku napadlo, že takhle se to má dělat. It's exactly what Jesus would do. Protože přesně tohle by Ježíš udělal. But it was some years later that it really sunk in. Ale o několik let později mi to došlo.
Our German church had dwindled down to about 10 or 15 people. Německy mluvící sbor i New York City, německy mluvící sbor v New York City, ten počet členů klesl na 10 nebo 15. The second generation was not speaking German. Druhá generace už nemluvila německy. They moved on to other places. A tak se odstěhovali, nebo šli do jiných sborů. They didn't have to close the church because the church had an endowment from neighboring skyscrapers. Oni nemuseli ten sbor zavírat, protože ten sbor měl endowment. Well, in New York City, if you build a 50-story building next to a smaller one, you have to pay for air rights. Oni měli nějakou podporu, protože vedlejší mrakodrapy musíte, když máte 50patrovou budovu, platit vlastně za ty air rights, za to, že můžete stavět nahoru. The building started next to the church. Vedle sboru začala růst vysoká budova. Wanted to add space, so they came over the air of the church. A oni vlastně se dostali jakoby nad ten sbor, stavili nad sbor. And they paid significant money for that privilege. A díky tomu, že stavili nad sborem a vlastně získali ten prostor nad ním, tak museli sboru za to platit velké peníze. So if there were two people, they could still afford the building. Takže i kdyby byli jenom dva, tak by si klidně mohli dovolit tu budovu. But then something happened. A pak se něco stalo. I came home from university one day. Já jsem se vrátil z univerzity. And I rang the bell at the side door. A u vedlejšího vchodu jsem zazvonil. And my mother came to the door. Přišla maminka. And she hardly greeted me. A skoro mě přehlédla, jako kdyby mě ani nechtěla pozdravit. She was excited about something else. Něco jiného bylo pro ní zajímavého víc než já. I'm so glad you came right now. A říká, já jsem ráda, že jsi zrovna teď dorazil. I'd like you to meet your new brother. Chci, aby jsi se potkal se svým novým bratrem. And I went up into the living room. Tak jsem šel do obýváku. And there was a young man sitting. Tam seděl mladý muž. He had no shirt on. Neměl na sobě košili. He had a chain around his neck. Měl nějaké řetězy na krku. And a big silver medallion at the end of the chain. Na tom velký stříbrný přívěšek. Not like my brother ever looked. Takhle můj bratr asi by nevypadal. I found out that he was LGBT. Zjistil jsem, že patří do LGBT komunity. And he lived next door. A bydlí vedle. I don't know what the dynamic was. Nijak jsem nerozuměl té dynamice vztahové, co se tam děje. Seemed like he spent every waking hour in our living room. Ale zdá se, jako kdyby vlastně veškerý čas strávil u nás v obýváku. He would just be there, he wouldn't even talk, just watch my mother work. On tam jenom byl, ani si moc jako nepovídal, jenom se díval, jak maminka pracuje. At the time I didn't understand it. Vůbec jsem to nechápal. But I've since learned that if you are LGBT, you live with rejection. Ale pak mi došlo, že pokud patříte do LGBT komunity, jste zvyklí na to, že narážíte neustále na odmítání. You live with loneliness. A jste sami. And he found in my mother that family that he had never had. A v mamince našel rodinu, kterou nikdy nepoznal. The next day my mother said, I'm inviting some girls from Thailand over for supper. A druhý den mi říkala, pozvala jsem nějaké holky z Thajska a budou u nás večeřet. I want you to meet them. A chci, abyste se potkali. And there were 3 of them. Přišli 3. And we had dinner together and so on. They went on their way. Najedli jsme se a oni zase odešli. My mother confessed to me that they were also gay. A maminka mi říkala, že i oni jsou lesby. And I was saying, what's going on with my mother? A já jsem říkal, co se to děje s mojí mámou? But she was evidently looking for people looking for home. Ale ona hledala lidi, kteří hledají domov. A lot of people come to New York City to find their dream. Lidé přijíždějí do New Yorku a hledají svůj sen. They end up alone with millions of people walking by the door every day. Ale je tak snadné být v tom obrovském městě, kde žije miliony lidí sami. And my mother would see them one by one and say, hey, come on over for dinner. A maminka, když je potkávala tyhle ty ztracené lidi, tak je zvala k nám na jídlo. On Sabbath, there were 25 young people that came over
for dinner. V sobotu k nám přišlo na večeři 25 malých lidí. 12 of them were Seventh-day Adventists. 12 z nich byli adventisté, 13 of them were not. 13 ne. They were all looked like they were having a great time. A vypadalo to, že jsou spolu rádi. And the center of it was the table. A uprostřed nich byl stůl. And you know what happened to that little church? Víte, co se stalo tomu malému sboru? It began to fill with young people. Začal se plnit mladými lidmi. And it reached 5 years later 150. A o 5 let později už měl víc než 150 členů. And these were not immigrants. To nebyli imigranti. These were born and raised American citizens, Ale byli to američtí občané, which are often very resistant to the Adventist message. kteří jsou často velmi rezistentní vůči adventistickému poselství. But when we had our third child, Ale když jsme měli naše třetí, my parents decided that it was time to move over where we were and be grandparents. tak se rodiče rozhodli, že se přestěhují, aby k nám byli blíž a mohli si užívat babičkovství a dědečkovství. And I was there the day that they said goodbye to the church. A já jsem tam byl ten den, kdy se loučili ve svém sboru. And one young person after another came to me and said, "Your mother is the reason we're in this church." A za mnou přicházel jeden malý člověk za druhým a říkali mi, důvod, proč jsem tady, je tvoje máma. That church became home for all these single young people who were far away from home. Pro tyhle ztracené lidi bezdomová, mladé, kteří byli v New Yorku, se ten sbor stal domovem díky ní. My mother couldn't explain the 2300 days. Maminka by nedokázala vysvětlit 2300 večerů a jité. She couldn't explain why you should worship on Saturday rather than Sunday. Couldn't? Nedokázala by vysvětlit, proč je vlastně důležité, abychom měli sobotu a ne neděli. She didn't understand many things. Moc věcí v teologii nechápala. But she dedicated herself to God. Ale odevzdala se Bohu. And through hospitality changed the world. A skrz pohostinnost změnila svět. So it's not that hard, is it? To není tak těžké, ne? To be a disciple of Jesus. Být Ježíšovým učedníkem. To do what Jesus would do. Dělat to, co by dělal Ježíš. He would be hospitable. On by byl pohostinný. He'd invite people to eat with him. A zval by lidi, aby s ním jedli. But he would also preach the gospel. A samozřejmě by taky kázal evangelium. Now that gets scary. To už je trošku děsivější. I don't know how to preach. Já neumím kázat. I don't know the 2300 days. Nedokážu vysvětlit 2300 večerů a jité. I don't know the difference between different views of the nature of Christ. Nedokážu vysvětlit, také rozdíly jsou při pohledu na Kristovu přirozenost. People don't want you to proselytize them. Lidé nechtějí, abychom je obraceli na víru. But think about it. Ale přemýšlejme o tom. Everybody preaches. Každý káže. Everybody preaches some gospel. Nějaké evangelium. It's something everybody does. Protože to je to, co děláme. Everybody talks about the things that we love most. Každý mluví o věcech, které má nejradši. It could be the latest movie you've seen. Poslední film, který jste viděli. It could be some sports star. Nebo nějaká sportovní hvězda. It could be a hobby that you have. Koníček, který máte. Everybody loves to talk about the things they love most. Každý rád mluví o tom, co má rád. Fashion. Móda. Music. Hudba. Sports. Sporty. Latest movie or show. Nejnovější filmy a seriály. If you are truly a disciple of Jesus, Pokud jsem učedník Kristův, then that's the thing that you love. tak to je ten, koho miluješ. And you can learn to talk about that in a way that doesn't make people uncomfortable. A i o Kristu se dá mluvit způsobem, který nespůsobí, že ty druzí se ošívají. You learn by trying. Zkuste to. And one thing I've noticed about secular people, Jedna věc, kterou jsem si všiml u nenáboženských lidí, they're actually quite forgiving. oni jsou docela odpouštějící. If you make some blunder in how you talk to them about God, Když uděláte nějaký přešlap v tom, jak s nimi mluvíte o Bohu, you apologize, they're quick to forgive. a omluvíte se, tak oni vám to v pohodě You odpustí. don't have to be afraid of them. Proč se bát?
What's the gospel? Co je to evangelium? The gospel is simply that Jesus is the ultimate power in the universe. To je vlastně poselství o tom, že Ježíš je ta největší moc ve vesmíru. He's the ideal friend. On je dokonalý přítel. He knows everything there is to know about you. On ví všechno o vás. And yet he loves you just as you are. A přesto vás miluje právě takové, jací jste. And he'll never leave you. Nikdy vás neopustí. Because he'll live forever. Protože vy s ním budete žít navždy. There is no better friend than that. Není lepší přítel. And he's available for everyone. Je dostupný pro každého. Anyone can be part of his story. Každý se může stát součástí jeho příběhu. Anyone can be a disciple. Tedy stát se učedníkem. That's the difference between Jesus and the rabbis. To je rozdíl mezi Ježíšem a rabíny. If you wanted to be the disciple of a rabbi, Pokud chcete být učedníkem rabína, you had to talk the rabbi into accepting you. je potřeba, abyste ho přesvědčili, aby vás přijal za učedníka. But Jesus took a bunch of riffraff off the street. A Ježíš ten vzal pár nějakých pobudů z ulice. They had flunked out in the synagogue school. Sebrali je někde v nějaké, nebo oni je vyhodili ze synagogy. Nobody thought there was any value, spiritual value in them. Nikomu nepřipadalo, že to je ten nejlepší materiál duchovně. But Jesus found that to be the case. Kromě Ježíše. So doing what Jesus did includes talking about the things you love. Dělat to tak, jako to dělal Ježíš, znamená mluvit o věcech, které milujete. At the right time and in the right place. Ve správný čas a na správném místě. So how do you preach the gospel? Jak tedy kážeme evangelium? Offer hospitality. Prokazování pohostinnosti. The best place to break the news is when they're eating the best dessert they've ever tasted. Nejlepší způsob, jak jim říct o Kristu, je, když si dávají ten nejlepší dort, který jste upekli. And when you're spending time with people, A když s lidmi trávíme čas, look for signs that God has affected their life. dívejme se na možná malé věci, kterými Bůh vstupuje do jejich života. Missionaries today are changing their attitude. Misionáři dneska jdou na to jinak. They used to think, I'm going to go over this faraway country and I know the truth and they don't and I'm going to bring it to them. Dříve si říkali, pojedu do tamhleté exotické země, kde neznají pravdu, já tu pravdu znám, tak já jim to vysvětlím. God hasn't even been over there. Bůh tam vlastně ani nebyl do té doby. But I'm sure he's glad that I'm going to bring him over there. Ale určitě je rád, že já ho tam konečně dovezu. What missionaries are saying today, Dneska misionáři říkají, the first question they ask, že první otázka, na kterou se ptají, what was God doing here before I came? co tady už Bůh, jaké je to boží dílo, které se tady projevovalo ještě předtím, než jsem přišel. The Holy Spirit is everywhere. Duch svatý je všude. The Holy Spirit touches every life in this world. Dotýká se každého života na téhle planetě. Look for evidence that the Holy Spirit was here before you got there. Hledejte projevy, důkazy toho, že Duch svatý už na tom místě působí. And that's the entry point. A to je tam, kde navážet. Sometimes it's a felt need. Kdy je to potřeba? They may sense a need to know how to raise children. Oni potřebují někoho, kdo jim třeba pomůže ve výchově. Or even how to cook a nice dinner like this one. Nebo kdo je naučí vařit. But a sign of some vulnerability, a sign of need. Nebo projevená nějaká citlivá věc, zranitelné místo, které vám ukážu. And if they ask questions, answer the question. A pokud se vás budou ptát, odpovězte. If they're asking for a spiritual sandwich, Pokud chtějí duchovní sendvič, don't give them a 7-course meal. nedávejte jim 7chodové degustační menu. When they express a need, meet that need. Pokud projeví nějakou potřebu, tak ji naplňte. And then let it be. A pak už přestaňte, nechte to být. And if you touch their heart with that one piece, they will probably ask something else again. A pokud ta jedna věc, kterou jste jim nabídli, se jich dotkne tím dobrým způsobem, oni se vrátí pro další. At the right time and place, tell them what God has done for you. A když přijde ten správný čas a jste na tom správném místě, řekněte jim o tom, co pro vás Bůh udělal. If you're a disciple, you're not the person you used to be. Pokud jste vy učedníky, nejste těmi, kterými jste byli dřív. Preaching the gospel is telling your story.
Kázat evangelium znamená vyprávět můj příběh s Bohem. What has God done for you? Co pro mě konkrétně Bůh udělal. And for some, that will give them hope that God could do that for them too. A lidem, kteří vás budou poslouchat, to dá naději, že i pro ně tohle Bůh udělat může. When you share the gospel, some will be attracted and some won't. Když budeme sdílet evangelium, někteří budou osloveni, někteří ne. It's not your job to convert people. Není naším úkolem obracet lidi. It's your job to bear witness. Jenom svědčit. As the General Conference President said to us a month ago, Jak řekl současný předseda generální konference před měsícem. Our job is not to fill the church. Naším úkolem není naplnit církev. Our job is to fill heaven. Ale naplnit nebe. And won't it be amazing in heaven? A nebude to skvělé v nebi? To meet people who come up to you and say, you're the reason we're in this place. Když za vámi někdo přijde a řekne vám, ty jsi ten důvod, proč jsem tady. Just like they said about my mother. Tak jako to říkali ti mladí lidé o mojí mamince. Won't she have a grand time meeting the people that owe their place there to her? Pro ní to bude skvělé, až tam tihleti lidé za ní budou přicházet. She'll probably say, I didn't have anything to do with it. Ona řekne, no to není žádná moje zásluha. And she'll be partly right. A trochu bude mít pravdu. But truly, we don't do the converting. It's the Holy Spirit that does that. Ale to obrácení, to už není naše práce, to je práce Ducha Božího. We are simply told to tell the story that we have experienced. My máme úkol vyprávět příběh, který jsme my sami prožili. The gospel is that thing that brought us into discipleship. Evangelium to je ta věc, která nás přivedla k tomu, abychom se stali učedníky. You don't need to know 500 Bible texts. Není potřeba znát nazpaměť 500 biblických veršů. If you can tell, you know, once I was different. Stačí říct, já jsem byl kdysi úplně jiný člověk. And now I am something else. A teď jsem někdo jiný. And the one that came between what I was and what I am is him. A ten, kdo přišel do toho mého života před tím, co bylo, a před tím, co je teď, to je on. I was once one thing. Byl jsem kdysi takový. And now I'm very different. A teď jsem jiný. And he was what came between the two. A on přišel do toho mezi. That's the best preaching anyone will ever hear. To je nejlepší kázání, které může někdo slyšet. We also want to become sensitive to impressions. Chceme být taky vnímaví vůči dojmům. Remember I told you about listening after prayer? Pamatujete, když jsem vám říkal, že po té, co skončíme modlitbu, měli bychom být tichu a naslouchat? When you're done praying, stay on your knees. Když se dokončíte modlitbu, zůstaňte na kolenu. Or whatever position you like. Nebo té modlitební pozici, kterou máte. And let God speak back to you. A dovolte Bohu, aby vás oslovil. It may be a jumbled mess at first. Možná to bude nejdřív úplně nesrozumitelné. Some great ideas and some others that maybe came from a different place. Nějaké skvělé nápady a nějaké úplné nesmysly. But as you experiment with these impressions, you gradually begin to know God's accent in your head. Ale když se postupně naučíte naslouchat těmhle dojmům, tak porozumíte, že někde v nich je i Boží hlas. I'd say everybody has 4 voices in their head. Myslím si, že každý z nás má 4 různé hlasy v hlavě. One is God's voice. Jeden je Boží hlas. One is Satan's voice. Jeden je ten ďáblův. Another is the voice of their parents and authority figures through the years. Pak je tam hlas našich rodičů nebo nějakých jiných autorit, které v životě máme. And the fourth voice is this jumbled mess of crazy ideas. A ten čtvrtý, to je ten zmatek všech těch nápadů, které nám běží hlavou. The key is gradually recognizing God's voice amid all the confusion inside. A v té kakofonii je potřeba naučit se rozlišovat, kdy zní ten Boží hlas. When we come to church, we like to put on a calm face. Když přijdeme do sboru, tváříme se jako pokojní lidé. So no one will have any sense of all the nonsense going on inside our head. Aby nikomu nedošlo, jaké nesmysly se nám to honí hlavě. But if you feel that way, you're probably normal.
Ale jestli takovýhle pocit máte, je to úplně normální. And we can all learn to start picking out God's voice in the middle of the confusion. A to, co je potřeba se učit, je v tom zmatku těch hlasů, které nám zní v hlavě, začít naslouchat tomu Božímu. God knows everyone's felt needs. Bůh zná každého potřeby. And that's the place where you can connect the gospel to them. A to je místo, kde se můžeme propojovat s evangeliem a s ostatními lidmi. The gospel for them is the person that meets their deepest need. Oni se s evangeliem potkávají skrze člověka, který naplňuje jejich potřeby. And of course, as you go through a life of discipleship, a když žijeme učednický život, your life will be more and more different. Náš život se bude měnit. More radiant. Bude šťastnější. More compelling. A přesvědčivější. 1 Peter 2. Jak se říká v 1. Petrově 2. kapitole. A veďte mezi pohany poctivý život. Místo, aby vás pomlouvali jako zločince, ať raději oslavují Boha v den navštívení, protože viděli vaše dobré skutky. When you read a text like that, it's tempting to feel guilty. Když čteme takovýhle text, tak nás to občas zahanbí. Because you know of all the ways probably in which you're not quite able to be there yet. Protože se s tím konfrontujeme a říkáme si, tak tohle nejsem já. But as we model ourselves on Jesus, ale jak se připodobňujeme Ježíši, as we worship and admire him, a jak ho uctíváme, jak ho obdivujeme, we'll become more and more like that. Budeme tomuhle podobní. We might not even know that we're changing. Možná si ani nevšimneme, že se mění. Maybe others that call it to our attention. A možná, že ti druzí nám řeknou, že se to děje. But as you become more and more like Jesus, ale jak se stáváme podobnými Kristu, some people out there will glorify God on that account. Tak budou lidé, kteří kvůli tomu budou oslavovat Boha. You see, in a secular world, v sekulárním světě, what's normal to us in this tent is not normal. To, co je normální pro nás v tomhle stanu, pro ně normální není. It's not normal to be restful. Není normální být odpočinutý. It's not normal to be open and vulnerable. Být otevřený, dát najevo svoji zranitelnost. It's not normal to spend less than what you make. Není normální utrácet méně, než vy děláte. It's not normal to share your food and your time and your life with people that aren't considered worthy of it. Není normální sdílet jídlo a peníze a čas s lidmi, kteří nevypadají jako, že jsou toho hodní. Discipleship is increasingly alien to today's world. V dnešním světě je žít jako Ježíš učedník cizí, zvláštní, divné. When you live discipleship, když žijeme jako učedníci, a lot of people out there will reject it. Bude mnoho lidí, kteří to odmítnou. They'll think you're a little weird. Řeknou si, ty jsi divnej. A little crazy. Blázen. But it doesn't matter. Ale to je jedno. Because God has not called us to convert everyone. Bůh nás nepozval k tomu, abychom obrátili na víru každého. He simply called us to be disciples. Pozval nás k tomu, abychom byli jeho učení. And to live out that discipleship in a strange and alien world. A abychom to jeho učednictví prožívali ve světě, který je cizí a zvláštní. It is possible to do what Jesus did. Je možné dělat to, co dělal Ježíš. All right, I see it's 11:01. 11:01. So it's time for a break. Takže si uděláme přestávku. We'll take 10 minutes. A sejdeme se So 11 or 12 minutes after the hour, we will begin again. v 11:12.